One Piece 831 se jménem Adventure in a Mysterious Forest. Ok, děkuju. A v češtině? Dobrodružstvo v záhadnom... V češtině? Mysterióznu. Dobrodružství v záhadném lese. Pěkně. Lese? Lese. Lese. Dobře skloňuješ. Tahle kapitola byla hodně bizarní, hodně divná, kdyby to byl Joe, tak říká Jojo, ale jako fakt, co si o tom jako myslet, že jo, protože... Hovím, já jsem to dočítal a hned jsem ti písal, že hej, jako najnovšia kapitola One Piece, že jako divné a asi dobré, ale nevím, prostě, nevím, jak to pocit, takže počítaj si to sám. No. Hodněkrát padlo, nevím. musím říct, že souhlas, ta kapitola jako nás sice pronesla nějaký progres, ale byla fakt divná, takže... Slamáci se rozdělili s tím, že tedy máme Brooka a Pedra ve žraloči po norce a jdou ukrást kopii po Neglifu. Mm. Jdou to nějak vytisknout, jdou tím Berkovým stylem. Jdou udělali a... No a Pedro teda jako pěkně to, že když byl na lodi Goldie Rogera, tak se mu to nepodarilo, tak teda si jde jakože napravit tu linku svoju a že jde ho získat, jakože jde si... Lebo Luffy má být přece jen ten nástupca toho a uznali ho aj názov a už sa 24 rokov sa neukázalo, alebo 26 rokov sa nestalo, že by niekoho zavedli a ukázali po Neglyph názov, že? Tentokrát mu to vyjde, Petrovi. No. Víš proč? Protože má s sebou Brooka, ktorý je špecialista? Na infiltraci, na tej slova neumiem. Každopádne bylo fakt pěkný vidět po dlouhé době zase zelený jeho, zelenou duši jeho vidět zase venku, kdy Karotka. No, nicméně... Jako bychom to opakovali, že? No, nevím. Akorát vždycky opakujete druhý tu linku do jího. Ne, už ne. Každopádně ta druhá skupinka, tak tam máme Luffyho, máme tam Nami, je tam Karotka a je tam Chopper. Což není Dream Team pro nás. To určitě není zrovna někdo, koho nějak moc chcem sledovat. A... Mm. Ale za oni si musel napravit svou reputaci, když se jim nepodarilo Zanjiho zachránit, alebo aspoň ochránit názov. Tak teda sa vybrali a tak snad sa nejak využijú, pretože tam je ten les, ktorý je strašne hnusný a je zákerný. No a teraz môžeme využiť Chopra a práve Nami na to, aby sme sa z toho lesa dostali. Doufejme. Pretože Nami je navigátorka a síce je nefungujú logpost ani hodiny a nemôžete sa podľa ničoho navigovať, ale furt je navigátorka, takže minimálne má proste nebo alebo má nejaké, proste nejaké iné záhadné... No, nebe tam nebude ale. Takže stromy, koruny stromy to zakryjou. Vsadci, a my jsme nevěděli, že to byl temný les. No, je to čarovný les. A keby, ale tak keby se vrátili k té rieke, tak tam na něm stromy nejsou, takže furt se může pozrieť. A oni už tam nedostanou. Ty stromy zatarasí o cestu. No, ale tak možná, keby budeš chodit furt. Když nebudíš tě. To je pravda. Dobré, ale máme Chopra, on může čuchat. Všude budou kopretiny a nějaké jako keře, které mu dávají alergii. Protože ano, určitě Chopra je na něco alergické. To je bylo záznos, no. On je alergický na teplo. Takže tam bude hořící spermase. Okay. No, no. Jakože možno sa nejak využijú, ako ešte možno dostanú nejaký hype a nejaké využití tieto postavy, ktoré doteraz úplne tak neboli kúmy. Zmene hlavní devizou tej kapitoly, nebo toho lesa samotného byly kopie, nebo proste nejaký akoby... Odraz. Odraz proste osob. Měli sme tam teda Sanjiho, ktorý už na první pohled vypadal, že proste má všechno na háku, bylo vidieť, že to není ten náš Sanji. Hlavne nerozprával vůbec, no. Ale i tou kresbou, on sice vypadá jak Sanji, ale není to Sanji. Není náš Sanji to není. Není to on. A víš proč? On slyší, jak furt nadáváme na to, že to není rok Sanjiho, tak ho tam dává aspoň takhle. A to obraz, no. No a pak jsme tam měli Luffyho, který teda se samozřejmě zase pustili do bitky, takže dvou Luffy. A musím říct, že ta bitka mě docela bavila, bylo to zrcadlový, bylo to docela zábavně nakreslený, bylo to fajn. Pak se nám tam objevil teda krokodýl obrovský. Ten už prechádza do té linky toho divného, který se tam objevil jen prostě na dvě stránky a potom mě zmizne. A krokodýl si prostě zožral moc, lebo byl hladný a potom si odkračal ďalej. A o lidi se vůbec nezajímá, ani ho nezajímá, že tam někdo je. A to byl asi aj tým, že ten les má být nějaká pasta, lebo jak jste se pozdrali, tak některých těch panelů tam byli vlastně kostýmci. Byly tam lepky a tak, takže jako ten les to má být nějaké jako zdržaně. Prostě aby se tam ľudia strátili a zomřeli tam a nedostali se ani k tomu palácu Big Mom alebo k někomu. A další věc, potom se tam objavil ten druhý nabit, záhadný zajac. Ten byl dobrý. To, že se tam těž objavil na jednu stránku, prostě skok, útok, skok preč,
Nic, ale vypadá epicky u toho. Jo, jakože dva pádany, čo dostal, takže byly super. 10 bodů. A jeho pštros. A jeho pštros, jo. Jestli to byl pštros, to je. No, já s tímhle souhlasím, jakože zrovna ten Králík mě připadal fakt hodně slušně dobrý. Slušně dobrý. Jo. No, ale co musím říct, tak prostě ta bizární divná věc, co vylezla z té země tam, že no chlap, nebo co to bylo, ty říkáš, že to mělo kníh. Já jsem teda, to chlap, ale já myslím, že to byla ženská, pěkně hnusná ženská. No, jaký divný joy byl. A my víme, že Oda umí kreslit ty hnusný ženský, vy Spigma. Ale to bylo fakt divný. A x další postavek. To prostě čistá se objevil ze země a bylo to jako, what, proč? Jako k čemu? Já nevím, ale co, juice a to bylo celé, že prostě chodně vyprý juice. A what? Prostě fakt divný. A právě v tímto kapitole byla taková divná, že tam strašně velké věci objevilo prostě na stránku na dve a potom za to všechno jako nič, nerešilo se věci. No. Zajaz tam skočil tam krokodil, skočil tam typek zo země a bylo se jako, do země v případě. Ono se to samozřejmě bude řešit jako no, další, ale tato kapitola prostě... Nefunguje sama za sebe prostě, no jasně. Jako ty jsi mu dal také pěkné hodnocení, že lomeno z 10, že... Jo, tak já mu dávám jako, nechápu, nebo ne, jako, jak jsem to říkal? Hej, nevím, prostě. Já jsem to nezapomněl úplně. Divný z 10, ne? Jo, takže divný z 10. A já dávám 9 z 10. Ne, fakt nevíme, ale je to divný a... Nevím, co si mám myslet. Jako, to hodnocení se houpe někde takhle. Vyberte si. Počas tání. Vůbec nevím. Ale konec bylo dobrý, keď se jako s tomu začali presovat a co jako zaterasit tu cestu. Jo. A nie, že zaterasit, já rozumím, já prostě to prostě ne. Takže jako jsem zdavý čas za toho vyvině, hlavně doufáme, že nami a Chopper, že se prostě ukážou, protože fakt potřebujeme nějaký highlight, nějaký fakt dobrý moment a tohle je úplně ideální příležitost. Snad i Oda jim ten píseček teď právě dělá pro tohle. A já jsem chtěl povedat, že doufáme, že tam nebude filler, man. A jo, to jsem nevěděl. Nechceme fillery, protože to je moje myšlenka. Já si myslím, že celá tady ta kapitola vypadala hodně fillerově, protože opravdu kopie někoho... Divný lesy, to je prostě fakt jak filler nějaký. Mě filler nepríde, ale já se bojím toho, aby ty další kapitoly nebyly úplně zdržovatce. Protože teda jsme mali dobrý tempo, dostali jsme se rychle k tomu ostrovu, prostě dějí se tam věci, dějí se tam zajímavé věci. A teda se ta kapitola prostě, mám strach z toho, že se nějak zasekne. A to my jsme se sekli. V tom lese, no. My jsme se sekli. A sekneme se i příští týden, protože náš Oda, Bůh Oda si dává pauzu, což je o to víc utrpnější. Ale jako zaslouží si, ale tak snad ta další kapitola bude aspoň zajímavější. No, uvidíme teda. Takže naše hodnocení jsme řekli, dejte nám vědět, co si myslíte vy, jako na jaké škály bizarnosti to je pro vás. Jako teda na to fakt zajímá, že no, co si o tom myslíte. My nevíme, co si o tom má myslet, tak my teda na postěví, že? Přesně tak a budeme se zase těšit nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a u One Piece. Čus! Čau.